Suchá červená krajina africké pouště Kalahari. Surikaty se sdružili do kmenového společenství. Skupina se vydává do okolí hledat snídani. A jedna dospělá surikata vykonává klíčovou funkci hlídky. Postaví se a drží stráž více než hodinu na vyvýšeném místě, odkud vidí případné predátory na 2 kilometry daleko. Její soustavné volání ujišťuje skupinu, že vzduch je čistý. Ale při prvním náznaku nebezpečí vyšle jednu ze 30 charakteristických zpráv, aby rodinu varovala před hrozbou. Tentokrát je to kobra kapská, jeden z nejnebezpečnějších hadů Afriky s jedem tak silným, že dokáže zabít dospělého člověka do půl hodiny. Většina zvířat by před skázonosným protivníkem prchla. Ne tak surikaty. Neustoupí ani o krok. Mají totiž plán. Nejsilnější zbraní surikat je boj bez boje. Trhají hlavami, zlověstně prskají a vrčí. Jde o promyšlené zastrašování, blafování za účelem hada odradit. Tím však plán nekončí. Množství pohybujících se cílů predátora dezorientuje. Had má problém vybrat si jednu oběť a zaútočit na ni. Na kobru je to příliš. Raději podnikne taktický ústup. Surikatí mafie jí dala nabídku, kterou musela akceptovat. Dovol si na jednoho a budeš mít co dělat s celou rodinou. Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.